Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u našeho dalšího dílu pozadu Realiták roku tváří v tvář. Dnes je mým milým hostem naše porotkyně projektu Realiták roku, předsedkyně Rady EFPA Česká republika, zastupitelka hlavního města Prahy, nebo magistrátu hlavního města Prahy, Marta Gelová. Marta, ahoj. Ahoj, Petr. Já jsem strašně rád, že se nám Marta podařila získat do našeho pozadu. Budeme se chvilinku bavit o tom, jak vlastně začínala, co dělá, co jí baví, co jí nemine a tak dále. Marti, zeptám se úplně na začátku EFPA. Vím, že jsi ji spolu zakládala, dneska jsi předsedkyně Rady EFPA Česká republika, myslím, že místo předsedkyně Evropské rady. Proč jsi do tohoto projektu vlastně vrhla před několika lety? Děkuju za tu otázku, je to tak, jak říkáš, je vidět, že jsi dobře informován. Já jsem vlastně tenkrát pracovala pro Asociaci finančních zprostředkovatelů a poradců, tenkrát se to jmenovala AFIS, a vlastně přišla jsem do styku s EFPOU na té evropské úrovni. A projekt vlastně prohlubování odbornosti pro finanční poradce a kultivace trhu a vlastně těch finančních poradců jako takových mě přišla velmi zajímavá a přišlo mi tenkrát, že v České republice tohle opravdu potřebujeme, protože ta situace nebyla tak úplně jednoduchá a finanční poradci a zprostředkovatelé neměli vůbec dobrou pozici. Takže jsem ten projekt představovala a nakonec v roce 2010 se mi podařilo svoje kolegy přesvědčit a založili jsme českou pobočku Evropské asociace finančního plánování neboli EFPA Česká republika. EFPA byla zaměřená nebo je zaměřená na finanční poradce. Ty jsi teď už možná čtvrtým rokem porotkyně projektu Realiták roku. Jaký to má vlastně vztah dohromady, že jsi se zapojila i do projektu Realiták roku a jaký tam vidíš jako možnosti propojení těch dvou segmentů, které jsou relativně hodně odlišné z pohledu realitního makléře? Jsem v porotě Realiták roku velmi ráda a jsem za to moc vděčná, za to děkuju, protože mě to samozřejmě otvírá oči do toho realitního biznesu daleko víc, než jsem samozřejmě ten sektor vnímala předtím. A já tam ty synergie vidím, protože dneska vlastně každý realitní makléř nějakým způsobem s finančním poradcem spolupracuje. Protože prostě financování, bydlení, ať už je to bydlení pro to, že tam člověk chce opravdu žít a bydlet, anebo protože to má třeba jakoby investiční byt nebo investuje do nemovitostí jako takových a tak dále, těch možností samozřejmě je víc, tak s tím finančním poradcem nějakým způsobem přichází do styku. A myslím si, že je velmi důležité, aby ten realitní makléř vnímal tu poradenskou vlastně činnost toho finančního poradce, protože ty reality a nemovitosti vlastně v portfoliu klienta jako takového, v tom jeho majetku, v aktivech, tvoří vlastně jenom jednu část, protože finanční poradce samozřejmě byste měl starat o jakési finanční zdraví, finanční stabilitu a možná i do budoucna rentu prostě pro své klienty. A ty nemovitosti v tom hrají naprosto klíčovou roli a u každého vlastně nějaká forma nemovitosti určitě je, ať je to třeba byt v pronájmu, který člověk má a v kterém bydlí a žije, tak se to musí brát v úvahu v tom celkovém pohledu vlastně na nějakou finanční situaci klienta. A mě zajímá ještě jedna věc tady tomu tématu, a to je to vlastně vzdělávání finančních poradců, protože finanční poradci byli první, když vezmu finanční a realitní poradce, který museli procházet jakousi certifikací. Vím, že ty zkoušky jsou relativně velmi složité, EFPA je zajišťuje taky. Realitní makléři se tomu možná budou muset malinko přizpůsobit, dostat se k tomu, být školeni dneska podle realitního zákona taky, ale není to úplně tak. Jaký tam vnímáš změny, které se staly na tom finančním trhu po té, co byly zavedeny tyhle zkoušky? Velmi zajímavá otázka. Ono ze začátku, kdy se vlastně začaly zavádět ty povinné certifikační zkoušky nebo ověřování odbornosti, EFPA má vlastně ve všech čtyřech sektorech finančního trhu akreditace České národní banky, takže jsme vlastně akreditovanou osobou, to znamená, že můžeme ty zkoušky pořádat a ten náš certifikát vlastně splňuje pak pro Českou národní banku a pro firmy, pro které ti poradci pracují, tu povinnost vlastně ověření té
té odbornosti, tak vlastně ten trh to vnímal velmi negativně. Jo? Vnímal to tak, že prostě musíme něco dělat navíc a musíme se učit a všichni to musí dělat a jsou to náklady a musíme prostě ten čas tomu věnovat a tak dále. Ale myslím si, že postupem času, kdy se začaly ty jednotlivé sektorové zkoušky představovat a zavádět, tak vlastně i ty firmy, které dneska zaměstnávají či spolupracují s finančními poradci, ale i ti finanční poradci jako takový, ti, kteří to samozřejmě myslí se svou profesí na trhu dobře a chtějí se tomu věnovat, tak pochopili, že ta odborná způsobilost je pro ně prostě přínosem. Ono to nejenom vyčistilo trošku ten trh, protože prostě bylo tady spoustu poradců, kteří to dělali třeba na částečný úvazek a vlastně tím, že musíš do sebe investovat, musíš investovat peníze, čas a vlastně i nějaké následné vzdělávání, protože si musíš udržovat tu odbornost aktuální, tak to samozřejmě už vyžaduje prostě nějakou další aktivitu. A spoustu lidí si myslím, že si rozmyslelo, jestli tu profesi chtějí vykonávat a nebo ne. Takže určitě to směřuje k nějaké větší profesionalizaci toho oboru. Mě ještě odsledně, co se týká EFA, mě ještě zajímá jedna věc, to je projekt Global Money Week. Uh-huh. To znamená finanční gramotnost a vzdělávání, což vy jste taky garantem. Uh-huh. Proč jste se do toho pustili? Já jsem kdysi byla součástí jednoho zahraničního projektu, kde se vlastně země Vyšegrádské čtyřky vlastně se považovaly za ty země, které mají co nabídnout v oblasti finanční gramotnosti a učili jsme vlastně země od nás na východ to, jakým způsobem tu finanční gramotnost prostě vůbec pojmout, jaké jsou si zkušenosti, jak se to dá do systému vzdělávání prostě zapojit. A tenkrát mě vlastně oslovil ten organizátor celého tohohle projektu. Zdali bych nechtěla ten Global Money Week České republice prosazovat, protože prostě Česká republika do té doby zapojená nebyla. Takže v roce 2017 jsem se toho ujala a vlastně ještě s Jorčens, což je nás od začátku náš partner v rámci Global Money Weeku, jsme ten Global Money Week tady rozjeli. Ona se ta situace změnila, protože celý ten projekt mezinárodní převzal OECD, takže dneska už vlastně od roku 2020 tuším je součástí i ministerstvo financí, které vlastně dneska je tím garantem, národním garantem toho Global Money Weeku jako takového. A je to vlastně projekt na podporu finanční gramotnosti pro děti a mladé lidi, tak aby vlastně byli schopní vnímat finance a postarat se o svoji budoucnost, řekla bych, trošku odpovědněji, než možná pokud by tu finanční gramotnost neměli. A já jenom možná k tomu doplním, my jsme jako EFPA ještě vzali před pár lety soutěž finanční gramotnost pro děti vlastně na všech těch třech stupních školského systému. A jenom za loňský rok, aby ty si měl představu a aby i diváci měli představu, se zapojilo přes 20 tisíc dětí za jeden školní rok přes celou Českou republiku. A musím říct, že s tím máme velké zkušenosti a teďka shodou okolností tento týden, to znamená někdy v říjnu, rozjíždíme další vlastně ročník, který poběží prostě tento školní rok, dalo by se říct. Těch věcí, které děláš, je strašně moc, kromě toho, že jsi i zastupitelka a nově zvolená, k tomu ještě jednou gratulujeme, magistrátu pro hlavního města Prahy. Co vlastně děláš potom v soukromí, když máš volný čas, když chceš odpočívat? Co tě baví? Tak moje práce a já svoji práci vnímám trochu jako poslání, je hodně o lidech. A já vlastně lidi miluju a ráda s nimi pracuju, ale někdy je to velmi intenzivní práce. A tak já si to trošku kompenzuju v přírodě. Já velmi ráda jezdím do přírody a tam se snažím být sama anebo ve velmi úzkém kruhu lidí, protože prostě potřebuji trošku vypnout a vnímat vůně a barvy prostě přírody. Strašně ráda cestuješ, kde jsi ještě nebyla? Ještě by to byl dlouhý seznam. Pracuju na tom, ale ještě by to byl přeci jenom dlouhý seznam. A jedny z tvých koníčků je flyoga. Když jsem to slyšel, tak jsem si myslel, že nám teď ukážeš, jak se tady budeš vznášet. Vysvětli, co to vlastně je v krátkosti a čím ti to pomáhá? Těžká otázka.
Myslím si, že když si každý vygooglí fly yoga nebo aero yoga, tak asi pochopí lépe. Je to vlastně yoga, která má v sobě i trošku, řekla bych, akrobatické prvky a cvičí se v takzvaných hamokách nebo sítích. Jsou vlastně dva druhy sítí. Mě to přináší to, že vidím svět hlavou dolů, protože prostě spoustu těch pozic je opravdu hlavou dolů, ty inverzní. A ještě člověk je zavěšen, to znamená, že prostě si trošku jakoby užívám to, že jsem v nějakým trošku, jako neřeknu úplně letu, ale v takovém tom prostě pohybu jakoby nad zemí. A mě to prostě vyhovuje. Vyhovuje mi i to, že se tam dobře odreaguju, že je to trošku náročnější v některých pozicích, že člověk si prostě vyzkouší i svoji sílu a spolehnout se prostě na svoje svaly a tak dále. Takže po všech stránkách můžu doporučit. Cvičí to i muži. Cvičí to i muži. Tak mě by ta síť neunesla, takže já jsem v pohodě. Kromě toho, že jsi úspěšná manažerka, tak máš i strašně úspěšného syna. Co vím, v různých státech Evropy se pohyboval. Kde zrovna teď je? Momentálně ve Filadelfii na půlroční stáži na univerzitě. On je takový jako vlastně vědec, on zkoumá neurovědy, což je pro mě obor trošku neuchopitelný, takže když bych ti měla vysvětlit, co vlastně dělá, tak ti to asi nevysvětlím, ale jsem nečekal. Já bych to ani nepochopil teda, jako v tomhletom případě, pro mě tyhle věci jsou taky trošičku vzdálené, ale vím, že prostě byl všude možně a vím, že byl velmi úspěšný, takže to je super kombinace. Vrátím se ještě k projektu Realiťák roku, když seš porodkyní. Vidíš tam nějaký progres za poslední ty roky, co nám z projektu Realiťáka roku děláš porodkyni? Určitě a patří vám velký dík, Petře, protože Realiťák roku každým rokem je větší a silnější a vlastně má za sebou obrovské výsledky. Výsledky v tom, že ti účastníci, kteří se toho účastní a za ty roky jsem jakoby měla možnost to sledovat. Někteří se přihlašují, řekla bych, průběžně, někteří třeba poprvé a tak dále, ale vidím na nich posun. Vidím na nich posun a vidím na nich to, že vlastně si váží toho, co projekt Realiťák roku pro ně dělá. A ono to, že někde uspějí, ať je to na nějaké krajské úrovni nebo prostě jenom opravdu regionální úrovni a nebo té celostátní, tak to samozřejmě znamená i určitou odpovědnost. To znamená, že je to dělá lepšími. Já velmi ráda ve své práci říkám, když se mě někdo zeptá, řekněte jednou větou, co děláte, tak říkám, pomáhám lidem být lepší. A Realiťák roku tohle to opravdu splňuje, protože umožňujeme, a hlavně vy, organizátoři celého projektu, umožňujete těm realitním makléřům, aby byli lepší. A věřím tomu, že všichni, co se toho účastní, tak si toho váží a berou to vážně. A to je opět vlastně ta paralela s FPOU, kdy ti poradci, kteří jdou pro tu evropskou certifikaci, pro ty naše nejvyšší stupně, tak to jsou opravdu elitní poradci. A myslím si, že Realiťák roku jakýmsi způsobem také vytváří elitní skupinu realitních makléřů, kteří to prostě se svou profesí a se svými klienty myslí opravdu vážně. Děkuju moc. Ono vzdělávání jako takové je asi základ toho všeho. Jak v rámci FP, tak v rámci Realiťáka, kde se snažíme tu odbornost, jak to říct, odbornost především. Můžeme si ještě jako v rámci realit něco vzít z toho, čím prošli finanční poradci? Je tam ještě něco, co by ty realitní makléři vlastně ještě nepochopili, nebo mohli pochopit, nebo mohli udělat lépe? Tak všichni se učíme každý den, takže tady si myslím, že ten prostor určitě je. Ale co si myslím, že je důležité a pro nás, vlastně pro EFPU a pro ty evropské certifikace IFA a IFP, to jsou ty naše nejvyšší, tak tam my od těch poradců vyžadujeme povinné následné vzdělávání. Takže každým rokem oni musí projít nějakými minimálně 25 hodinami následného vzdělávání, které nám prostě prokazují a tím vlastně splňují podmínky platnosti té certifikace, protože my prostě vnímáme
vnímáme to, že trh se rozvíjí, informací je všude spoustu a dobrý profesionál, ať už je v kterémkoliv oboru, tak se musí udržovat prostě v té informační kondici. A tím, že my jsme to zavedli jako povinné, tak samozřejmě někteří do dneška to nepochopili, ale ti, kteří to pochopili, tak vlastně to vnímají jako jednu z největších benefitů, co jim EFPA nabízí, je ta povinnost, protože oni by se k tomu nedokopali a tím, že my je tlačíme, tak oni to berou jako dobrou věc, protože prostě pochopili, že to vzdělávání a ta odborná způsobilost aktuální, že pomáhá opravdu jim, že to není o tom, že my po nich něco chceme, nebo Česká národní banka, která to v oblasti pojištění také vyžaduje, ale že to vlastně dělají pro sebe. Víceméně to celoživotní vzdělávání by mělo být i u realitních makléřů, mě tam ta varianta dneska chybí, protože dneska si člověk udělá zkoušky, případně projde kurzem a následně vlastně nemusí dělat nic, ale ten trh se neustále způsobem mění. To znamená, je tam to vzdělávání je strašně důležité a ty nejlepší asi v tom budou muset pokračovat i nadále. Nějaký vzkaz realitním makléřům od tebe, protože to je primárně určené pro ně. Můj vzkaz pro realitní makléře. Dělejte svou práci s láskou a s odpovědností sami vůči sobě a vůči svým klientům. Marto, moc díky. Marta Gelová, předsedkyně Rady EFPA, porotkyně projektu Realiťák roku, zastupitelka hlavního města Prahy. Díky moc a někdy zase na viděnou. Já děkuju. Ahoj. Ahoj. Tak kolik? Ale 15 minut, super. Jsme skvělí. Super. Skoro jako profi. Já se snažím dostat vždycky do nějaký týhletý, protože jako to je...